S mladými reportérmi sme na terénnom workshope navštívili Valašské Klobouky, kde sme sa viac dozvedeli o Kosenke. Mali sme tu česť porozprávať sa s jedným z jej zakladateľov, pánom Miroslavom Janíkom. A čomu sa teda organizácia Kosenka venuje? Kosenka se věnuje ochraně přírody a krajiny. To je naše takové hlavní poslání. A jinak potom pracujeme na bázi trvale udržitelného rozvoje. Ochrana prírody je potrebná pre trvale udržateľný rozvoj. Ten je aj podľa pána Janíka postavený na 3 pilieroch. Je to pilier ekologický, ekonomický a sociálny. Sociálny rozmer zahŕňa kultúru a vzdelávanie. Kosenka svojou činnosťou dosiahla viaceré úspechy. Napríklad sa jej podarilo zastaviť výstavbu hotela. Taktiež zabránila motoristickým pretekom na teraz chránenom území. Zákon byl na naší straně. V chráněných krajinných oblastech motoristické soutěže nemají co dělat. Jim se to podařilo jednou udělat a tehdy jsme se jako organizace proti tomu prostě postavili a udělali jsme takovou kampaň. Další ročník se potom tady nekonal. Len cez osobný vzťah s prírodou dokáže človek rozumieť láske k nej. A ten prvý dotyk by nám mali venovať práve rodičia. Prázdniny, všechny víkendy a tak dále. My jsme prostě s rodiči pořád byli, to se sbírali hafery, maliny, hříby se chodili, prostě byli jsme prostě v přírodě. Tam si myslím, že je ten začátek. Proto já říkám, že je dobré, aby s váma, nebo aby vy abyste chodili s dětma do přírody. To je jedno, turistáci, ochranáři, chodit do přírody, pěstovat zážitky z přírody. Organizácia Kosenka a pán Janík sú príkladom toho, že keď sa jednotlivci spoja, do jednej skupiny dokážu veľa.